milé dámy, pánové, děti taky. Děkuju všem, že jste přišli. Nečekala jsem, že tady bude tolik lidí. Zas ono, když člověk má v dramaťáku tak 25 dětí, tak se to dá potom celkem je jasný, že si každý po někoho přivede. Jsem moc ráda, že tu dnes s námi jste. A řeknu jenom krátce, vlastně, co vám teďka představíme. Je to naše představení, které jsme pojmenovali Tajemství Krakatuku. A je to inspirované příběhem, který všichni jistě znáte, od Ernesta Theodora Hoffmana, Louskáček a myší král. Nicméně je to opravdu inspirované. A jako je vybraný nějaký ten hlavní motiv, ale vlastně děcka sami do toho přidali opravdu hodně ze sebe, takže můžu bez problému říct, že se na autorskou inscenaci a nejenom vlastně těma nápadama, co přinášeli, ale i textově, tak tam jsou prostě, už se užívají věci, které ty děti sami třeba řekli během improvizací, nebo někdo sám aj napsal ze starších, vlastně hodně dobře píšou. Takže je to takové postupované vlastně, co z těch dětí jako vycházelo a pořád se jako držela nějaká ta linka, ale sami uvidíte. No. Takže vám přeju hezký, ne poslech, ale přeju vám podívanou a užijte si to stejně tak snad, jak si to užijou děti. Přemýšleli jste někdy o tom, co je skutečné a co pouze utkané z jemné látky fantazie? Přemýšleli jste někdy o tom, zda je tajemství noci pouhý sen, nebo by svět na druhé straně mohl být opravdu skutečný? Přemýšleli jste někdy o světě, v němž se pohádka prolíná s realitou? Má svět pohádky existovat pouze ve svých dětí, nebo může být skutečností, když se rodí ze síly představivosti v nás všech?
co uděláme, kdo mají taková knížka. Myšička, myš, pojďte mě, myš. Tak to byla určitě tetička Rita. Myslíš, že dostala meč? A napsala si zrovna seznam přání? Jo, velkým písmem. Ano, dostala ho velký major Bonifác. Zajímalo by mě, co nám tetička Rita letos vyrobila. Určitě to bude velká, tak moc mnoho vojáky a najednou přijde nepřítel, ale vojáci se budou bránit. Ale kde pak? Tetička Rita mi nedávno vyprávila o krásné zahradě. Tady je veliké jezero. Na jezeře plavou labutě. Tak přiběhne holčička, vyžene labutě labře a nakrmí je sladkým marcipán. Labutě nažerou marcipán. A celou zahradu mám tetička, také může vyrobit. Tak by se mi hodil nový sluneční prostačů test. A mně by se zase hodil vojsko pro moje vojáky. A mně by se třeba hodilo... Taky, pojďte děti. Pojďte se podívat, co jste dostali. Úžasné, tatička. Je, co to tady máte?
Podívej, to je louskáč, rozlouknu každý oříšek. Rozsou novou říši, už ti svítá. Opova se nezasáhnout. Nebo co? Na něj!